Nyní se nacházíme na úseku, který jsme si vybrali k podrobnějšímu výzkumu potoka Botyče. Nachází se 11 až 12 km od ústí Botyče a můžeme zde vidět, že břehy na tomto úseku jsou vysoké až 2 metry a jsou zpevněny stromy. Jejich kořeny jsou přirozeným zpevňovačem břehů. Dno potoka je zde kamenité, případně štěrkovité. Můžeme zde najít i bahno, kde se nachází mnoho pijavic. Flora je v tomto úseku velice různorodá. Co se týče nižších rostlin, tak zde můžeme nalézt většinu známých českých lučních rostlin, bylin a květin. Fauna je zde bohužel ne tak rozvinutá, jak bychom čekali. Je zde tedy mnoho druhů ptactva, ovšem zvířat savců zde až tolik není. Viděli jsme zde kočku, tak jde o to, jestli divokou. A zde na levém břehu se nachází ohrada s koňmi, což ovšem nemůžeme považovat za přirozeného obyvatele Botyče. V roce 1968 má rozlohu přibližně 6,7 hektarů a je součástí přírodního parku Hostivař Záběhlice. Za mnou se rozkládá přehradní nádrž Hostivař. Byla vystavěna v letech 1959 až 62. Šířka této hráze je přibližně 110 metrů. Kolem nádrže se rozkládá 185 hektarů lesoparku. Převážné využití nádrže je jednak regulaci toku Botyče, aby nedocházelo k záplavám a také k rekreaci.